Na 22. místě už s minutovou ztrátou. Takže za přibližně minutu by měl znovu přijet do cíle třetího kola Kamil Holán. Připomínám, že se jede na 8 kol. Takže do cíle nám jich zbývá 6. Nejrychlejší zatím v podání právě Kamila Holána. Ten jede za tým BMW Motorrad Česká republika, samozřejmě s motorkou BMW. Jsme včera trošku mylně uváděli, že Kamil jede s Yamahou, já ho mám s touto značkou japonskou zpětou, de facto téměř Kamila. Velký rychlostní rozdíl.